Zdravím svoje věrné diváky, zdravím vás i noví diváci, kteří jste se případně přidali na můj kanál. Vítám vás u dalšího dílu série Europy Universalis 4 za Anglii, potažmo tedy Velkou Británii vzniknuvší. A pojďme si to trošičku zrekapitulovat, přece jenom je to cirka týden, kdy jsem naposledy hrál. Takže jestli si pamatuju správně, tak tady jsme dobíjeli nějaký indiány a tím pravděpodobným cílem teda dál bude do indiáni Shawnee a mě jde spíš teda teďka o to podívat se, jaký jsou tady teda naše možnosti. A vytvářím kolonie v Panamě, to je jedna tady. A další kolony nikde jinde nevytvářím. Takže otázka je, jestli chci nebo nechci někde vytvářet kolonie. No samozřejmě ideální by to bylo, kdybych mohl vytvářet kolonie tady v Indii. Tady a v Indonésii tady. Jenže to nebude tak snadný, protože já nemám takový colonial range, jaký bych na to potřeboval. Takže otázka teda je, jestli se můžu někam sem dostat. Jo, tady vidíte, že to je 1200, to je moc daleko. Přeskočit třeba přes ten Nový Zéland, ale to je jaký daleko. 1100. 1000. A nebo tady ze severu jedině. Ha, 748. To je smůla, no. Takže jediný místo je... Taky ne. Protože nejsem přítomen v té severní nebo jižní Americe. Tady je to počítané nějak zvlášť vlastně, že tam je ta Panama. A z té Panamy vlastně potom ten range není dostatečný. Je to počítaný vlastně, tuším, odsud. Z té Kolumbie. A nebo případně z té Severní Ameriky, tady na tom východním pobřeží. Takže si myslím, že to je ten problém. A zároveň teda je problém v tom, že já nemám žádnou kolonii na západním pobřeží Afriky. Tady je jedna, ale sem se mi právě moc nechce z toho důvodu, že je tady to Španělsko. Takže jediná možnost je dostat se sem. A tady odsud potom vyrážet do Beautifulo, nějaký další věci a zkusit přeskočit právě do těch dalších. Takže já to udělám. Tady se smířím s tím, že si to teda zaberou, ale časem to nějakým způsobem dobiju. Tam jediný co, tak Francie má Španělsko jako spojence, takže to je trochu problém. A já přemýšlím teda, kam teďka převíst. Ty tady musí zůstat taky kvůli tomu boji, takže já si opravdu musím odvíst armáda, musím si odvíst lodě až třeba sem. Doufám, že to teda přežijou. A pak doprovodit s těma velkýma, tak doprovodit ty transportní lodě, abych se tady mohl vylodit. Blbý teda je, že tady je ta španělská kolonie, která tady bude překážet, ale to s tím se nedá nic dělat, takže to je tohle. A další státy nechci, protože to je malý development. Tady není nic zajímavého a teď by to chtělo možná se podívat. 1650, takže tady je času dost, tady my jsme akorát embracely, se Francie ještě ani nemá doděláno. A pak teda budou ty manufaktury, kde jak vidíte, z nějakého důvodu Paříž is not connected to capital of Great Britain.
Což teda úplně nechápu, ale... Ale budiš. Jestli je to jako obchodně, nebo jako jak. Tomu jak si úplně nerozumím, teda tomuhle tomu nepropojení. Nevím. A nicméně to není zas až tak důležitý. Já přemýšlím dokonce, že zruším už i tenhle fort. Tak k čemu mi tam je? Tenhle vypneme a necháme si opravdu jenom tu přední linii. Tady žádný forty nejsou, to je v pohodě. No. A jak se teda na tom ostatní země? Otoman je na tom poměrně dobře, válčí někde. Commonwealth. Já to docela špatně, ale už má 18. Moskva. Nechápu, proč stále Moskva. Jestli je to kvůli nějakým provincím tady na tom pomezí. To se přiznám, že úplně nevím. No a jinak Dánsko by vlastně mohlo být další cíl. Spojence žádný nemá a trus my s nima nemáme. Máme tam nároky, nemáme co. To je chyba. Aggressive expansion minus 10, to je docela v pohodě. Takže proč? Proč toho nevyužít? Takže uděláme tohle. Tady už je to skoro dodělaný, takže opustíme tuhle kolonii a pošleme kolonistu sem. Tak a takových 5000 vojáků by tam chtělo poslat. No. Limity jsou úplně v pohodě. Přemýšlím dokonce, že tam pošlu i ty mariňáky, protože jsou stejně drahý jako standardní jednotky, ale mariňák se vyloďuje rychleji. A sailory na to mám. Já posílám sem vlastně, že jo, ty lodě. Takže to uděláme takhle. Transporty si tam taky pošlem. A doufám, že tady nepochcípají ty lodě a hlavně, že až se sem dostane ten kolonista, tak doufám, že nepovstanou ty původní obyvatelé. Proč mariňáky, jestli vás to zajímá, je to ten důvod, že já když je odvezu sem a potřeboval bych pak někde bojovat a převíst těch 5000, ať už třeba sem nebo do těchto španělských kolonií nebo někam jinam, to už je v celku jedno, tak výhoda těch mariňáků je právě to, že se vyloďujou poloviční dobu než standardní pěchota, takže to se mi tam může náramně hodit. A já na těch 7 velkých lodí teďka čekat vlastně ani nemusím, protože... A protože nejsem ve válce a zatím žádná větší válka nehrozí. No, stihli to asi tak, teda no. No. Samozřejmě nějaká attrition pro těch 20 transportů tam byla, ale s tím jsem počítal. Jak vidíte, 93%, takže já ještě udělám tohle.
Těch pět transportů nechám tady, kdyby náhodou je potřebovali převíst. Ty transportní lodě, pak ten zbytek si převezu zpátky. A budu to tady držet s těma sedmi velkýma. Možná ještě mezi tím samozřejmě dodělám nějaký lodě sem k ním, protože to loďstvo je poměrně potřeba. A kdyby náhodou došlo na válku se Španělskem, tak ty lodě budou opravdu nutně potřebovat. Tak rovnou, když už se to opravuje, tak rovnou vylepšíme ty lodě a děláme si tady další nároky v Dánsku. Zároveň teda uděláme nároky v Šoni. Šoni má Ilinivek. To by neměl být problém. Tady teda asi nemůžu. V Amerika je to kdo... Šlo by to. Ale proč bych to dělal? Nemám důvod. Tady vlastně vidíte i to, že jakým způsobem se počítá ta governing capacity, tak vidíte, když si najdete tady na to dialogové okýnko dole, tak vám to, ta hra vám vlastně napoví, že ten development je sice 7, ale cena je jenom 1,75 kvůli tomu, že to území je brané jako teritorium a to má hodnotu, tu váhu vlastně na governing capacity má jenom 25%, jenom čtvrtinovou, takže... To jenom, abyste se nedivili. Tebe zpátky pošlem. On subjects, teda nic. A Ilinivek je kde? Jo, tady vedle. Už to vidím. Tam počkám samozřejmě, tak. Šup. A tady není moc co řešit. Ne? To není důvod tam ani někoho posílat. Oni sice mají 13, ale není důvod. Tak nějaká debata určitě kolonista. To ti dám. Klerči ti dám. Military support. Military support, prachy a governing. Tak, čímž máme jednoho kolonistu navrch a toho kolonistu já pošlu zase sem, ať to rychle dodělá tu provincii a můžeme možná udělat ještě jednu vedle. Ne, že by na tom teďka už nějak moc záleželo, ale já musím stejně počkat na tuhletu s tím vytvářením dalších, takže a tam je to úplně v pohodě. Trade company tady pak samozřejmě udělám logicky, protože tady vidíte okamžitě vlastně ty se governing cost jde o 25%, to je právě ten rozdíl mezi teritoriem a trade company, že v teritoriu je to minus 50%, minus 75%, ale v trade company je to 50%, takže to je ten důvod. Nicméně nebudu to dělat teď, že jo, budu to dělat, až se ta kolonie dodělá, takže to nemá teďka smysl nějak hrotit. Tak nějakou dobu samozřejmě potrvá, než mi přijede na pomoc 13 kolonií, protože, což je vlastně jejich standardním postupem, tak je to, že oni ve chvíli, kdy můžou, tak začnou drillovat. Dokonce dohnal nějakou armádu, to je celá šikovné. Tak a já si teda můžu... Určitě Fabricate Clay minus 25% je super, tu technologii teďka nechci. Takže to je hodně v pohodě. Škoda právě u těch kolonií nebo u těch vazalů je právě to,
co tady vidíte, že on tam prostě přiveze celou tu svoji armádu a netečne si to potřebné množství třeba čistě jenom na ten síč. A nejde jakoby vyrážet dál, takže to je velká škoda. Mohl přeskočit právě sem. Přemýšlím to nějak takhle ze zhora pak dobít. Abych mohl převést tu armádu rovnou sem, no ale... Se tady ze spoda to bude tlačit možná někdo další. A je to vlastně jediná provincie, kde ten nárok udělat můžu. 3-3, tady je sedmičkový development. By taky možná stálo za zmínku, protože tady je ta Moskva hnedka vedle, no, takže odříznout nějakým způsobem tu Moskvu by nebylo špatné. Ale samozřejmě těch claimů si tam chci vytvořit ještě víc, takže ono i tím, že to je teďka levný, tak, no, tak toho chci zavčasu využít. Třeba takhle. Tak, tady jsme vyhráli. Teď bude potřeba teda rychle dobít tohle a někde ho tady zkusit vychytat. Uvidíme teda, jestli nejde to. A Ilinivek, jasně. Minus 7, no to je kvůli týhle tý jedný provincii. Ta koalice tam bude jenom od nich, ale oni se full anektujou, takže tam je to v pohodě. A nevím, proč nevidím těch jeho 18 tisíc. A tohle už jsem asi dělal, že? Tak reputation je dobrá, no ale... Jo, on to objížděl, proto to nebylo vidět, že to bylo vlastně braný, že je na území cizí země. A proto se to jakoby nedalo vypozorovat. Tak, no a akorát tohle samozřejmě budou separatisti, to je klasika. A tohle se okamžitě přidá jim. Jenom... Tohle jsem chtěl se podívat. Máme tady právě nějaký volný... Pořád volný misionáře, tak je musím využít. Tak, kolonie, OK. Já on už jich dělá vedle, takže tady už další dělat nebudu. To by nemělo úplně význam a... Přemýšlím teda, jestli jsem, ale asi jo, no. Supporting New Scientific Society, podpoření vědecké společnosti. 4,5 innovativeness za 1000 dukátů. Yearly prestige, no to nám úplně nějak nepomůže. 4,5 innovativeness. Máme 19. No, to není úplně špatný, tak jak dlouho, na 15 let to je. Tak jo, no. Tak tady už to skoro máme, pojďme.
Tam je to potřeba dobít, no, proto se to nepřiřadilo jim. A nebo už to možná dost možná patří i do... To brané jako naše území a už to nepatří právě pod to území těch 13 kolonií, ale už je to jiná jakoby kolonie. Teďka myslím, že to stejně udělám. Nevím, jestli to tady někde je vidět. Great Lakes. Boostit to úplně nechci právě. Přemýšlím. Tohle bude taky ale docela blbé, protože... Asi budu muset stoupnout asi jenom sem a budu muset počkat, až si do mě naběhnou. Nic, já to udělám asi, co to je, 13 kolonií, že? To uděláme takhle. A... Takhle. Tak. Ještě jsem se právě já zbavil toho overextension, takže... Já jsem úplně v pohodě. Už mi jede na pomoc teda, dokonce začíná stavit i nějakou armádu navíc. Tak, on si tady do mě naběhne a už jsem to nestihl odklikat. Koukal jsem na to Dánsko právě, že jsem tady měl tu možnost utratit ty bodíky, ale... No, zase nedá nic dělat. Tak, tady si naběh. Což je dobře. A OJBV ještě tady máme. Jsou zčejený. Čejeni jsou tady nahoře. Škoda, že čejeni se nedají připojit nějakým způsobem ze zhora tady. Já mám tu jednu provincii. No. Španělsko je jako nebezpečně veliký, no. 97 tisíc. 153 lodí. To my jsme na tom hůř. Samozřejmě je to daný tím, že on to dost možná staví na force limit, jo. To jenom abyste si zase nemysleli, já kdybych postavil na force limit, tak mám taky jako 100 000. Což stejně teďka budu muset udělat, jako abyste si zase nemysleli, že na to nemyslím. Tady jde jenom o to, že... Já nevím, jestli to právě teďka tu armádu využiju, protože kdybych chtěl zaútočit na Francii, tak je bude bránit Španělsko. Nejenom z toho důvodu, že to je spojenec, ale hlavně z toho důvodu, že Španělsko je obráncem katolické víry, takže... Já i kdyby mi pomohli tihle dva, tak jako ty spojené síly nejsou zas až tak dobrý. No, takže to je trošku problém. A zaútočit na samotný Španělsko kvůli něčemu. To by se taky nevyplatilo. To je ještě horší. Ale samozřejmě šlo by to jakoby přes třeba tu Kanadu možná. Uvidíme, jaký tam jsou vztahy. Papežský stát by se na ně vykašlal, ale Francie ne, no. To je škoda. Co třeba Florida? Taky. Ještě tady mají něco. Taky by je bránili.
Ono je to teda daný samozřejmě tím, že... Aha, to už je vlastně přímo Španělsko. Je to daný tím, že tam nemám nároky. Ono, kdyby tam ty nároky byly, tak by to možná nebránili se všema, ale bohužel to se teďka jen tak nerozvím. Takže jak říkám, teď je otázka právě, jestli já bych vůbec využil tu armádu, kterou bych teďka stavil. Tady si počkám. Uděláme tohle. Postupně to konvertovat, aby tady nebyly takový problémy, a Church Power si právě nechám na tu stabilitu. Ať zbytečně utrácím někde. Tak, manufaktury by to chtělo nějaký, no. Jo. Essex taky dobré. Matian se taky hodí. A musím být teďka trochu opatrný na ty goldy. Že ten výdělek je takovej... děkuji, stabilitu. A on ten výdělek se možná na první pohled zdá jako velký, těch 30 dukátů nebo 40. Ale v této fázi hry, když už jste takhle velký, tak to zase není až tolik. Protože vy, když pak potřebujete bojovat s nějakou hodně velkou zemí, jako je třeba Španělsko, nebo Otoman, tak potřebujete koupit ty žoldáky, a uvědomte si, že ty pořádní žoldáci teďka stojí třeba i 2000 dukátů, takže než byste na to vydělali, tak by to trvalo strašně dlouho. Přemýšlím, jestli chci ještě vlastně tady udělat nárok jeden. Takže počkám ještě na to Dánsko a zaútočím pak na Dány. A do té doby bych mohl ještě udělat nějaký lodě. Určitě tyhle a 11 velkých. Jedenáctkrát pěte 500. Dobře, no. Španělsko mě urazilo. No, Španělsko totiž ví, že si to teď může dovolit. Nějakhle urážet. To je dost nepříjemný. Že já tím sice získám diplomatický kasus belli za to, že mě urazili, ale... Ale co bych těm získal, že jo? Kdybych teďka na ně zautočil kvůli tomu, tak by je bránila spousta zemí, takže... Nemám právě ten důvod na ně útočit. Úplně nechápu, proč si třeba Flandry neřekli o pomoc. Tady bojují úplně totálně dostávají čočku. Skončila válka. No až ono je to prostě HRE, no, takže v rámci toho HRE oni se tady prostě melou mezi sebou. A HRE je prostě k ničemu, že? V tuhle chvíli je víceméně k ničemu. Jak vidíte, tak ty Češi si tady zabírají spoustu území a to Rakousko je úplně na tom bídně, takže... Myslel jsem si, že když budou mít poměrně dlouho klid, tak v rámci tohohle toho DLC, že to třeba projde nějak ty reformy. Ne úplně všechny samozřejmě, ale čekal jsem, že projde aspoň nějaká reforma navrch, a bohužel teda žádná pořádně neprošla. A
postavě teda kolik? 11? No 10, no kdyby náhodou, tak 10. Šest, sedm, osm, devět, deset. Dělal jsem to tímhle tím způsobem, taky už jsem to vysvětloval nebo říkal v nějakém z předchozích videí, že vy když doplňujete tu armádu tímhle tím způsobem, tak úplně neovlivníte, odkud se budou vyrábět ty lodě nebo případně rekrutovat ty vojáci. A to může být trošičku problém, protože se pak vyrábí třeba dvě, tři jednotky v jedné provincii a vy na tom zbytečně jakoby tratíte ten čas, který se dal využít úplně jinak. Takže to je takové nepříjemné. A tak, co tady ještě tady máme, mrkneme jenom jen tak zběžně. Tak 30, takže Dánsko takhle. A chce se mi čekat, nebo se mi nechce čekat? Tady má 9. Mrkneme. Jak je na tom Dánsko? Denmark 4, jasně, v pohodě. A Dithmarschen 3-3, no, tak to taky v pohodě, takže a počkám si jenom na ty transporty, tam je to každou chvíli se to dodělá, takže v pohodě. Šup, naskáčou tam. A 20, takže jsou všechny. Tak, tady mu vyblokuju armádu, aby se nemohl vrátit do hlavního města, takže nebude moc nikam jet. A zároveň já tam jezdím těma obchodníma loděma, který to tam taky pokryjou. Tak, a asi ani pomoc nepotřebuju. Nevidím důvod, jenom se podívám teda, která z těch čtyř provincií je nejrozvinutější, ale s největší pravděpodobný to bude tenhle Bahuslän. Bahuslän má 6, není. Bergslagen má 7. Bergslagen. Takže Bergslagen bude ten cíl. Tak. Tady jsem to hnedka okamžitě vyblokoval právě, takže on s nima nikam nemůže. Už jsem mu zabral i dvě lodě. Takže tady já jenom přejedu sem. Doufám, že se mi podaří, jasně. Tohle zkusíme vybojovat, protože tam nemá lídra. Tam musí pěšo. Zkusit udělat tohle a zkusit to obět. Nevím, jestli je to úplně chytrý nápad teda, ale že on ho logicky vezl sem, tu armádu. Tam nikam jinam je víc nemohl. Odsud je vezl buď sem nebo sem. Do těchto těch 3 nebo 4 provincií. Takže tam jako nemohl moc nějak někam jinam. Tady jde spíš o to. A tohle udělal jak? 100%. Přesto je volný ten průchod? Jak je to možný? Co to je za blbost? No, samozřejmě už je veze sem, že?
sem nemůžu. Musím zůstat stát tady a nikam jinam to nejde. To je škoda. Stejně bude muset jít do Elfsborgu, takže tam já si ho vychytám, až se mu zamkne pohyb. To je další rebelové. No ale o to už se bude muset postarat chlapec sám, to už je na mě moc. Samozřejmě, sice tam mám postih za pohyb, ale vzhledem k tomu, že tam je obrovský rozdíl v těch technologiích, tak tady není moc co řešit. A on ustoupí teda přes to, ale já nevím, jestli to není náhodou těma pevnostma, které tady jsou, protože tady je opravdu 100% blokováno a vidíte, že to zkusím takhle jako obět, jestli to nebyla nějaká chybka jenom. Vidíme. Ne. Vidíte, že to chyba fakt není, takže dost pravděpodobně je to daný opravdu těma opevněníma. Tady ještě něco vybojujeme. Nového vládce. Tak, on si to samozřejmě rád zopakuje. Já jsem to rovnou stihnul i dobít, takže to je celá šťastná náhodička, že ho tam vychytám znovu. A vychytám ho snad i tady. Vidíte, tak tam je obrovský právě rozdíl. Obrovský rozdíl v té technologii, že on má 1,8 morálku a my máme 5,2, takže tady prostě není co řešit. A to ještě vlastně tu morálku my máme poníženou kvůli tomu, že byl zapnutý ten Forced March, takže tady už se jako nikam moc nedohrabe chlapec, no. Tak, zase samozřejmě ten koberec, který už jsme si vysvětlovali. Francie by mě měla víc ráda, jo. Dobře, no, jako, ne, že bych to úplně nějak nutně potřeboval, ale OK. No. Tak misionář, jasně. Co drahé. Drahé, ale je to potřeba udělat, aby tam do budoucna nebyly zbytečné rebelie. Occupied by Brémy, takže v Dánsku vyhlásili válku i další nějaký spojenci. Brémy, Braniborsko, Hamburg, Holandsko. A je to válka Bremen Conquest of Schleswig, takže Brémy si chtějí vzít tuhle tu jednu provincii, čehož samozřejmě strašně snadno dosáhnou, protože Dánsko to nemá čím bránit, takže tohle je pro ně úplně easy. Ale divím se právě, že Dánsko je na tom takhle bídně, nejenom co se týče těch vojáků. Ale hlavně co se týče diplomacie, že oni to nedokázali uhrát ani diplomaticky, takže to je docela pro mě překvapení velký. Tarify by byly dobrý, ale tarify zase už jako je to 15 dukátů měsíčně, to se mi úplně nechce.
Tak a tohle už jsou víceméně jenom takový povinný věci. A samozřejmě tady teďka jsou nějaký rebelové. Protože oni mají velký postihy za ten overextension právě. To z Burgundsko, Salzburg. OK, tak já přeskočím tady do Sjællandu, do toho hlavního města, pomoct mu s tím siegem. A my jsme ztratili kolonialismus na Francii. To jakože kvůli tomuhle, oni dodělali tu jednu provincii tady, takže Španělsko, no. Prostě furt je tady to Španělsko a No, Frýsko do toho šlape taky pěkně, teda se přiznám. Španělsko mě tady odřízlo od té Vichtie. Takže tady poslední cíl bude to Ojibve. No, ale tak jako nebylo by špatný, kdyby si to dobil zpátky třeba. Tady už jsme, takže tam převezeme i teda tohle. Tak bohužel teda to bude náležet těm Brémám, protože tam byli první. Zase 900 dukátů, ty jo, a to je hodně, no. To už si teď dovolit nemůžu. Zase jsem sebral nějakou loď, tak to už budou dokonce i přes Lim dost. Dvě lodě. Dvě lodě. A z čehož teda? To budou tyhle dvě lodě. Se toho zbavíme. Tady zbytečně nenavyšuje ten limit. Teď je otázka, jestli jim to bude stačit. Protože já to zaberu tady. Tady už teda je, takže já zůstanu v tom Sjællandu. 53% je totiž takový jako když mu seberu tohle. Na což mám nárok, tak jednak je super, že tady není koalice, protože to overextension je jenom 13, což je jako v pohodě. A teoreticky by se jim dalo vzít mnohem víc. Já se jenom podívám. Tady by právě zrušil ty nároky, abych měl klid. Což mi navýší tu prestiž. Dukáty. Tak. 400 dukátů mi dá. Teď jenom otázka, jestli mě tohle to stačí. Protože já bych chtěl ideálně tohle. Bych odříznul tu mozku. Samozřejmě tady už by ta koalice byla, ale takhle. Tohle bych mu mohl zabrat. Pořád by to nebylo ani na koalici, což je dobré.
ale dalo by se jim toho právě sebrat mnohem víc ještě. Otázka je, jestli chci. Jakože spíš ne. Takže z ní dostaneme akorát ty dukáty. A nemá cenu čekat právě zbytečně na další boj, jako na to obléhání hlavního města třeba, když bych z toho pak nakonec získal jednu nebo dvě provincie a k ničemu. Navíc by to pak hrozilo třeba nějakou tou koalicí, takže není vlastně moc důvod. Tak. Já si v klidu pošlu lodě. Třeba do Kán. Tak, no a musí se to teda kornout, což není zase tak strašný. 186, tam už teda za chvilku budeme. Tak, to jsou ty velké lodě, které jsem tady dodělával. Což je taky fajn, taky to pomůže. Tak, nároky tam rovnou i vytvořím další. Když vlastně. Musíme počkat na další bodíky. Tak. Lodičky tu jsou. Je tady i jedna obchodní, která se asi někde dobila v rámci toho boje. Někde posílit. Třeba takhle. Tak a co dál? Co se divím, že ta produkce není nikde jako lepší obchod. To je na 17. technologii. Tohle stavět už nepotřebuju. Už asi ta armáda, no. Přemýšlím, no, 64 mám maximum právě. Jestli toho zavčasu nevyužít právě pro tu produkci a taxu, protože je to ve výsledku mnohem výhodnější, protože zase nabíráte víc peněz, tím pádem, když máte víc peněz, můžete si dovolit třeba i potom víc žoldáků. Otázka, no. No. Tyhle ty 56-kový, to jsou pěkný manufaktury, ale taky pěkně drahý, ale no. 517. Ujbebe. Takhle nějak bych to jako viděl. Přemýšlím. Já vlastně nemůžu drillovat. Já na to furt nemyslím. Kvůli tomu, že to není vlastně moje území. Tady už to máme skoro dodělané. Je vidět, že i ty kolonie v té Africe se dodělávají mnohem rychleji. Tam teda ještě zakotvíte. To jsem trošku pozapomněl, ale to nevadí. Tak. Braniborsko je ve válce, jo, oni žádají o přístup.
Dobře. Tak též Holandsko. Ono vzniklo Švédsko. A tím pádem, ale já se Švédskem nemám. Počkej, tady jsou prémy. Toho musím zavčasu využít. Doufám, že to stihnu, než se tam objeví nějaký jejich spojenec. Že já Švédsko můžu rovnou full anektovat, protože nemají nic. Elfsborg. Tak jo, no. Tak tohle bylo rychlé. To chlapci úplně nedomysleli. Tak, 194, tam už skoro jsme. Bude chtít už jenom pár měsíců. A George William Talbot. Trošičku pomůže právě v tom síči, když ho pošlu zpátky. Tak, co tady máme? Ty vojenské ideje. A teď je otázka, jestli já ty ideje chci, protože už začínám být pozadu a pro mě bude ideální počkat si teďka na 18 military a pak teprve to utratit, takže tak, stabilita. Tady nahoře. No je vidět, že těch 13 kolonií začíná být silných. Mají 22 plus 8, 30 tisíc vojáků. A to teda určitě ta Kanada mít nebude. Bude. 33 tisíc mají. Tak to se teda divím. To se teda hodně divím. Tak. Tady jako Moskva odvezla 17 000 vojáků. Tohle by se dalo krásně využít. Jestli si vzpomenete, nebo kdo z vás neviděl, tak se podívejte na sérii za Švédsko. Krásně se tohohle toho případu dá využít, kdy na Gotlandu povstanou rebelové, on tam odveze armádu a v tomhle případě teda jí tady dokonce i nechal a drilluje jí. A vy toho můžete krásně využít, že na ní zautočíte a pošlete sem pár lodí, kterýma mu to vyblokujete. Samozřejmě v tomhle případě je to trošku obtížnější, když má nějakých třeba 70-80 tisíc, jo. Tak je to, ale furt je to čtvrtina jeho armády, takže není to nezanedbatelný. A vy zadarmo vlastně, když odblokujete ty lodě, tak vy zadarmo ho zbavíte 17 000 vojáků a nemusíte s nima ani bojovat. Takže to je úplně, úplně ideální stav. No. Tohle bylo celkem jako snadné. Se přiznám, že jsem teda nečekal. Tak. Takhle snadno se dostat k území bylo docela hezký, no.
furt mi to tady hrozí tou občanskou válkou, což je fakt tipný. Tady stejně už bych nemohl. A s kým, že oni to jsou, z čeje nemá. Mají 16. OK. Dobře. Tak, výborně. Tato kolonie je hotová, tudíž já ji můžu dát do Trade Company. Měla by se mi, jo, už se tady objevila tato ikonka. Což je vlastně nic jiného než tohleto, to jsou ty investice jednotlivý. A co jsem slyšel, tak i ty investice se teďka změnily, že co se týče tý maximální, vlastně týhletý za 1000, tak vy v rámci tý jedný trade company můžete mít už jenom jeden z těchto pěti, nebo kolik jich je, 6. Local Venture 5, jednu z pěti těch tisícových, takže se to pak neúplně vyplácí. Přičemž teda já dám... Co to tady je? Local Trade Power asi... Production Goods Produced... A jo, já dám určitě tohle. Ne, tohle Harbor. Určitě chcete Harbor, protože chcete vždycky, skoro vždycky chcete v těch obchodních společnostech chcete posilovat ten samotný obchod. Takže určitě tohle. Samozřejmě pak si můžete dostavit i ty další, ale tím hlavním, že tím prvním, co je, tak je navýšit ten obchod. Takže proto to člověk dělá. Tak já rovnou začlením i tohle. A měl bych asi možná začít i s tímhletím. 29 tisíc je docela nepříjemných, se přiznám. A hlavně je tam ten Songhai, jak vidíte, to není úplně málo. To bude velká válka. Ale bude to potřeba. Takže... Přemýšlím, jakou armádu tam odkud odvést. Postavit asi novou armádu a odvést ji tam, protože... Protože odkud jinud, že? Odkud jinud bych je chtěl vzít, když ne od toho, protože tady si musím chránit území, nebo aspoň pomáhat, tady určitě musí zůstat, protože ta britská Kolumbie má jenom 6000 vojáků plus nějaký zbytek. To samý tady ta kolonie. A Švédsko si musím bránit, kdyby náhodou zautočila Moskva, nebo naopak ze spoda třeba Commonwealth s Dánskem. A tady zase musím mít minimálně 620, bylo by i lepší mít tady právě další nějaký stack, ale smířím se s tímhletím a vojáků. Takže nemám úplně odkud je jako odvést ty vojáky, takže si musím udělat nový. A to samozřejmě něco bude stát. A děláme to... Tenhle ten plát už nechceme a chceme... Budu tam chtít mít... Dohromady 20 tisíc infantry. Takže 15. Dva koně. 3 artilerie. To proč 15 je to, že já tady už těch 5000 mám. To se pak jenom akorát dá dohromady. Teď se potřeba akorát podívat teda, kolik to stojí. 314 dukátů, takže zhruba 2 měsíce.
Fort Defense nechcem. Tohle bohužel teda něco stojí, ale furt je to levnější, než kdybyste to nevyužili. Tak a já mám teda volného toho kolonistu, co? Mě štve, že to Španělsko vždycky takhle rozlezlí, má tu jednu sousední, kterou já bych potřeboval taky. Zkusím se podívat, jestli by to nešlo. Všechno daleko. Francie dokonce tady je, ježiš. No, ne problém. Hmm, 760, to bylo někde tady, 716, takže tady. Jsou Portugalci, se jako rozlejzají a ona to ale asi bude jediná možnost, protože bych mohl sice dělat třeba tady, jednu, dvě, zase by to byly jenom dvě, ale se potřeboval dostat do té Indie. A to je právě braný jako daleko. Dobře, no, tak jo. Je to teda nepříjemný kvůli tomuhle tomu, takže... Tak, tohle jsme vyhráli. By měl jet na ty Cheyenne teďka, takže tam já už nepojedu. Pomůžu mu akorát v tomhle CG. Tak, ho nám to nabídlo výborně, disciplína. Tak, a teď už jenom čekat, až se dobijou ty Cheyenne. S těma se asi uzavře separátní mír, protože tam já to nebudu mít jak komu přidělit, nebo co s tím dělat. Tak, teda ty vojáky. No, to je víceméně jedno kde. Armaňák. Armaňák. Jaký s námi má vztahy Armaňák? Plus 200. Minus 38. Ach jo, to je špatný. Hm. 76. To by nestačilo ani na kolonialismus. 70. Puh. No. To je fakt nepříjemný, že oni se teďka takhle vzájemně budou vykrajovat, no. Přemýšlím, jestli bude 5000 stačit. Protože tady je 7000. 100 dní, ještě čas. Nechci je tam posílat právě těch 5000 teď, protože tam bude velká attrition námořní. Ježišmarja, ne. Tak, Čejeni už jsou skoro dobití. Tak mu teda vyjedem někam naproti, nevím kam teda jede, ale nikam víceméně nedojede. A... Kvrči, jo. To už můžeme taky zrušit. Jak vylepšíme vztahy, akorát teda s těma, kdo je naštvaný na nás.
Aha, oni tady 13 kolonií kolonizují ty zbývající vnitřní provincie, což je ale dobře. Jako hodně to pomáhá právě tomu, že zaplní ten prostor. Tak, tady už jsme teda dojeli. Čekal jsem schválně, protože tam ta námořní attrition bude asi dost velká. Jak vidíte, ten supply reach je 609 ze 150, pětinásobnej, o čtyřnásobnej. Postih, takže tam by to fakt hodně bolelo. Tomu se chcete právě vyhnout. No. Tady jsem ho dohnal. Nějaká prestiž z toho ještě bude. Zároveň to várskové teda. No, kam pak jede sem? Ještě ho stack wipenu. Tak. A Čejeni teda. Jasně, jasně. OK. Pojedu někam sem. A vy mi dáte tohle. Tak. Tak, a je to. Samozřejmě se to zase přidalo už jakoby jedna provincie k ním, protože tam byl casus belli, protože tam byl nárok, tam byl ten claim. No, ale ta druhá už samozřejmě ne, takže to je takové blbé. Nicméně. Closing any water. Tohle taky není úplně špatná volba, je to jedna z těch novinek, jak můžete ovládat z toho menu ty obchodní společnosti, že vy jim takhle navýšíte vlastně tu trade power o 50%, ale zároveň to bude znamenat, že se vám ročně naroste inflace o 0,3%, takže já to teda snižuju, ale žádný zázrak to není. No. Jako, dovolil bych si to samozřejmě teďka mohl, ale není úplně k tomu důvod. Nicméně já chci udělat tohle. Tak. 27 tisíc, to už je pěkné, no. Tak, nějakýho novýho rivala. To Španělsko jedině, no, ale jak vidíte, to Španělsko je docela silný. Takže ač nerad, tak Španělsko se stává tímto mým rivalem a tak nějak to k tomu směřovalo, že jo, jak už jsem se o tom bavil v těch předchozích dílech, tak k tomu víceméně všechno směřovalo. Tady nic zajímavého. Dokonce i Island vzniknul samostatně už. A což není vůbec špatné. Já budu mít určitě jednoho volného diplomata. Takže takhle. Protože proč si nezabrat to území zadarmo, že jo? Tam diplomatický vztahy s nima, kromě mě, nikdo jiný mít nemůže, takže se toho ani nějak nebojím. Tak, no a teď uvidíme, jestli to 68 dokonce. Píha. Tak, sympózium, Oxfordské sympózium, no, taxa o 5%, to není špatný. Mohlo to být teda lepší, ale rozhodně to není k zahození. Tak, tady už skoro jsme.
15% tam je na... Tady je 19%, takže tady je to lepší. A rebelové, švédští separatisté. To mě vůbec netrápí, protože to je tady ten důvod, proč tady nechávám 27 tisíc vojáků. A těchto 20 tisíc odvezu do Afriky. A africká mise. Tak. A jsem. Protože těchto 20 tisíc společně s těma pěti, který bych tam pak dovez z toho jihu, tak dobijou to území v té Africe. Nevím teďka ještě, jestli to bude úplně stačit. Počkat, podíváme se, ve kterých provinciích to je. Protože bych to mohl nějak porozdělit. Něco bude v Elfsborgu a něco bude... Narkes Kalborg dál. Tady. Bergslagen, takže buď Narke, takže to rozdělím právě na dvě. A pošlu je sem. Protože tady povstane 9-10 tisíc. A na to mi těch 13 tisíc stačí. Když to budu mít pokrytý takhle ve dvou, tak můžu udělat tohle. A můžu udělat tohle. A měli by si to teďka vzájemně nějak pokryt, no. Tak, tady nějaký... Samozřejmě něco pochcípalo, což je dost nepříjemný, ale je to tak. A toho volného já teďka využiju. Holy War, no, šlo by to. Songhai je dokonce bránit nebude, takže to je dobrý. To je hodně dobrý, takže já si tady vytvořím teďka nároky. Spy Network. Tak, spoustu teda provincií tady, bohužel. Nevím, jestli jsem teďka neudělal úplně chybu, ale snad ne. A Fish, no, Kolumbie, jo, to je tady to určitě někde. Jo, tady Frýská Kolumbie. Kdo by to byl řek? Tohle by nebylo úplně od věci, možná potom zkusit. To nebude tak velký na to, aby to nutně chtělo bránit. No. Jediné, co my tady teda uděláme nároky na Island. Ještě tady vedle, to je 20 Elfsborg, s tím se počítalo. Jak vidíte, to se porazí, to je v pohodě. A ti druzí to uvidíme až pak za pár měsíců, jestli tady povstanou, tak to uvidíme i tam. No, přiznám se, začínám s těma, ježišmarja. Dědic, zemře nám asi dědic a teď je otázka, jestli chci, protože vládci je 70 let. Hmm. 50%. Tak nám držte palce. No a to je problém, protože já teďka musím... Já musím udělat přesně to, co je teďka novinka v téhle hře. Že utratím 20 let, že tím asi je 20 prestiže za to, že... Představím novýho dědice, protože... Královně je 46 let a tam už je velmi malá pravděpodobnost toho, že by se jí narodilo dítě vzhledem k tomu ještě, že je neplodná, což snižuje tu šanci o dalších 25%. Takže jenom ještě se chci podívat na jednu věc a to je tohle. Tak, já jsem to tady trochu překlikával, abych se podíval, kolik máme času. Takže toho budu muset využít, nedá se nic dělat. A Octavius je velmi dobrý, akorát teda musím počítat s tím, že pak budu muset utratit spoustu
spoustu military power na zvýšení té legitimity, ale to se nedá nic dělat, no. Furt jako lepší vyhnout se tomu té regenci, případně nějaký personální unii, takže můžu dodělat ty špionážní konečně. Čím se mi snižuje i korupce a mám tady teďka nový policy, který si můžu vzít. A přičemž teda já si nemůžu vzít žádný, protože zdarma tady žádnou nemám, ale... A přemýšlím... Pak vyměnit tuhle tu antiheresy za... Missionary Strength plus 1% a Foreign Spy Detection. Vyměnit sílu misionářů vůči kacířům plus 3 za obecně sílu misionářů plus 1. Ta Religious Unity je fajn. Ve chvíli, kdy já dodělám dokonvertuju tohleto, tak mně se to bude poměrně hodit, že to, se toho můžu zbavit, protože těch 20% navíc potřebovat pak třeba nebudu. Ale zase jako proč to dělat, když je tady Foreign Spy Detection 20%, no jako není to špatný, ale jako zase Proč to nějak brát, že jo? Nevidím právě úplně ten důvod. No nic, asi to nechám tak, jak to je. Myslím si, že to nemá nějak úplně větší význam. Nicméně teda, co jsem si všiml a mohlo by to být problém, takže docela lítá počet těch námořníků nahoru a dolů. Takže přemýšlím, že bych ještě někde navýšil ten počet. Ale ty čísla nejsou zas nějak závratně veliký, takže je otázka, jestli to úplně chci udělat. No. Teď je docela dost budov právě, který bych potřeboval nebo chtěl postavit, ale z nějakého důvodu si to nemůžu dovolit úplně. Dokonce už můžu postavit příští level military i šestkový forty. Což je masivní pomoc. Ale hlavně se chci dostat na ty diplopower a... Nebo mě tady prohráli. Počkám akorát, až se doplní. A zkusíme je teda vybít. Jestli to vyjde najednou, doufám, že jo. Jo, vyšlo to najednou, tak je to fajn. Tak, to znamená, že já těhle 5000 můžu odvést zpátky sem. A dělám si ještě teda ten jeden nárok tady. A tím bych to pro tentokrát uzavřel. Ano, získali jsme nějaký kory, což je super. Tak ještě měsíc. Výborně další. A dodělaná kolonie, výborně. A, no, to byla možná chyba, že jsem je teďka odvez. Se můžu začít dělat ještě... Aha, on už tam posílá. Posílá tam kolonistu už, no, tak nic. Ale pro mě je důležitý, že vlastně... tuhle tu jednu získám. A já pak můžu kolonizovat ty další, které jsou tady okolo. Ale to samozřejmě bude nějakou dobu trvat a já teďka nemůžu přeskočit jakoby dál, jedině bych od nich musel koupit tu provincii a to se mi teda úplně nechce. Jak jste viděli už před nějakýma pár dílama, když jsem se na to díval, tak
utrácet nějakých 2500 dukátů se jako nikomu moc nechce. No. Přemýšlím právě kam jako vážně, vážně. Ach jo. A možná sem bych je poslal, no. Dobrý, co očejený. Já ty bojuju oproti sobě. Ještě se tak dostat na tyhle ty dva možná, no. A nebo tady založit úplně právě novou, novou kolonii, jakoby tady, no. To by byla možná taky nějaká jako možný postup, řekněme. Tady asi nejde. Nic, tak to pošleme sem. Zkusíme vytvořit teda další, no. No to trvá šeredně dlouho, než tam dojede. A abych na to právě potom nemyslel, nebo abych na to nezapomněl, tak je tam pošlu takhle rovnou. Tohle vypneme. Tak. Tady to nejde. Aha. Proč mi nikdo neřekl, že to nejde? Dobře, nevadí. Nevadí. Tak. Což ještě znamená jednu věc. Otázka, jestli mi na to těch 5000 bude stačit. Ale mělo by, že jo. Co to jako nemá nic. Dobře, uděláme tohle. Uděláme tohle. Tak. A za chviličku uvidíte samozřejmě, proč to dělám. Tak. No a tím bych to pro tentokrát ukončil. A jak je vidět, Otoman si tady dělá víceméně co chce, protože ta Evropa je totálně zasekaná v rámci Svatý říše římský. A Španělsko se věnuje vlastně kolonizaci do značné míry. A nějakýma bojema tady na severu Afriky. Takže tam má víceméně volný pole působnosti. Moskva, nevím, pro mě z nějakého záhadného důvodu, pravděpodobně kvůli chybějícím provinciím v Ryazanu, nemůže vytvořit Rusko jako takový, takže celá Sibiř je víceméně pořád prázdná, což je i pro mě do budoucna možná nějaká lehká výhoda. Problém je právě samozřejmě ta Austrálie, která tady už je kolonizovaná Španělskem, a já teďka zatím nemám ten důvod, bo ne ani důvod, ale tu možnost, jak se tam dostat. A co se týče teda těch kolonií různých, tak strašně rád bych nějaký dobil, ale není to úplně tak snadný, protože bych byl rád, kdyby třeba 13 kolonií něco dobilo, ale bohužel v tomhletom směru právě to Španělsko je silný, protože má spojence nejenom ve Francii, že se vzájemně brání při těch příležitostech, kdy já bych na ně chtěl zautočit na jednoho, anebo případně na druhýho, ale Španělsko zároveň má ještě alianci s papežským státem, který se nezdá nějak extra silný, ale těch pár provincií má a ty vojáky má taky silný, takže tam je to trošičku problém, jak se zbavit teďka té Francie. Ve chvíli, kdy se zbavíme nějakým způsobem Francie, tak už by pak Španělsko nemělo být do budoucna nějaký velký problém. Ale samozřejmě časy se můžou změnit a může to vypadat úplně jinak. Takže uvidíme, jak to bude dál. Já vám děkuju za pozornost, děkuju za lajky, děkuju za každý váš komentář, případnou radu a pomoc. A věřím, že se uvidíme společně u dalšího dílu. Tak se mějte krásně, ahoj.